Ty víš, jak byla boží? Byla, no, výborná. Třema dělal. Ten jsem se do toho pustil, veď, jakože... Ale dělala fakt výbornou. Tanku kupinu vodu pro toho, pro... Extra, jo, nějakou. A máte třeba penízky, nechala? Jo, já mám. Vypadá, že je docela čistý, vy? Že my jsme přišli tamhle z té vesničky, tam, jak je ten bazén. Jo. Tamhle jak těžejí nějaký ten písek nebo štěrk, nebo nevím, co to je. Kdyby to pak napustili vodu, by tam nějaká nádrž. Pěkná. Říkáme, hele, dneska je taková. Jsou takové. Na obzoru žena s medvědem. Zvláštní znamení, medvěd. Bílý medvěd. Heslo, bílý medvěd. Ale je fakt ještě vidět, že je mladý, víš? Je takový hravý. Je, no, je.